Oh. Takže čau lidi, vítejte po kratší době, nebo spíš delší době. Hádám, že jste na mě všichni zapomněli, ale to je úplně v pohodě, protože to chápu. No, každopádně jsem zpět a řekneme si pár informací. Takže začneme tím, že mám furt stejnou magii, které říkám Tyrbubli co strželová magie. Vím, že je to složité, ale ano, jsem stejně silná, nebo trochu víc. A vlastně tento rok jsem na základce naposledy a v září jdu na střední. Konkrétně to bude obor zpracování skla a já se hrozně těším. A moje tvůrkyně začala chodit se spolužákem. Sklapni! Jinak, abyste se nedivili, proč mé jméno změněné na Luncaky, to je mé tvůrkyni přezdívka a já se furt jmenuji Krysl, takže to je jenom pro informaci, ale to není tak důležité. To jo, já jsem fakt silná i bez mé magie. Jinak tady máte nějaké informace o mojí tvůrkyni, na co ráda kouká, ještě tady na co ráda kouká a to je asi všechno, takže se někdy zase uvidíme a čauky. A doporučuji se kouknout na můj starší kanál, kde mám úplně hovorová videa a to je úplně všechno, tak čau.